Od východu k západu se táhne v délce téměř 10 000 kilometrů. Rozlohou je to největší stát naší planety. Zároveň je to země opředená tajemstvím. A najdeme tu jedny z nejextrémnějších biotopů na celé zeměkouli. V této odlehlé a izolované divočině se u jedněch z nejfantastičtějších tvorů v přírodě vyvinuly úžasné adaptace. Avšak toto nedotčené útočiště je křehkým rájem. Jedni z nejvzácnějších i nejznámějších tvorů zde musejí bojovat o teritorium i o holý život. Vítejte v nedotčeném ráji Ruska. Nedotčený ráj Rusko. Východ slunce v divočině téměř nepředstavitelných rozměrů. Tento stát je tak rozlehlý, že když tu na východním pobřeží svítá, na západní hranici vyjde slunce až za 11 hodin. Díky tomu, že Rusko pokrývá mezi východní Evropou a Tichým oceánem plochu přes 17 milionů kilometrů čtverečních, vyniká neuvěřitelnou diverzitou a skrývá se v něm mnoho významných, leč zranitelných biotopů. Nebetyčné hory, nedozírné pouště a téměř čtvrtina všech stromů naší planety. Ovšem asi nejohroženější oblast Ruska se nachází u jeho nejsevernějších hranic. Po většinu roku spočívá celé arktické pobřeží Ruska v zajetí mořského ledu. Jenže vlivem klimatických změn se objem polárních ledovců v letním období snížil od 80. let minulého století o 2/3. A touto roční dobou tající kry ustoupily stovky kilometrů od pevniny. Tento měnící se mořský biotop je ale domovem největší suchozemské šelmy na Zemi. Zůstala na pospas mezi ubývajícími ledy a nyní bojuje o přežití. Samice medvěda ledního je na lovu tuleňů. Jenže přiblížit se k ním nebude touto roční dobou snadné. Plavat v létě mezi roztroušenými kramy je mnohem namáhavější než lovit, když je moře zamrzlé. A zároveň vám kořist snáze uteče. Už jen objevit tuleně mezi tisícovkami ker je ze všeho nejnáročnější. A tak se u medvědů ledních vyvinula chytrá lovecká strategie, jak kořist vyslídit. Medvědice se vydává na sever proti větru. Nepokračuje přímo za nosem, ale střídavě vlevo a vpravo, přičemž neustále větří. Díky tomu prozkoumává mnohem větší plochu, než kdyby postupovala stále rovně. Zdá se, že medvědice zachytila nějaký pach. Více než kilometr a půl daleko odpočívá na ledové kře tuleň bousatý. Lov začíná. Medvědice tiše plave a pomalu se k němu blíží.
Postupuje správným směrem, ale tuleň je stále skoro kilometr od ní a ještě ho ani nezahlédla. Proto musí medvědice opakovaně vylézt na kry a udržovat směr jedině pomocí čichu. Ačkoliv je největší suchozemskou šelmou, dokáže vklouznout do vody, aniž by se hladina byť jen mírně zčeřila, a postupně se blížit k cíli. Tuleni zůstávají za všech okolností ve střehu, i když se vyhřívají v arktickém slunci. Medvědice je však tak nenápadná a dobře maskovaná, že ji od plovoucího ledu téměř nelze rozeznat. I když se teď přiblížila jen na několik metrů, tuleň nemá nejmenší tušení, co se chystá. Klouzla pod hladinu a plave pod krou. Medvědice musí jen zvolit správný okamžik k útoku. Tuleň se rychlou reakcí snaží medvědici uniknout. Jako touto roční dobou ve většině případů byl dlouhý lov medvědice mezi letním roztříštěným ledem jen plýtváním cenou energií. Ruští medvědi lední se už nemůžou dočkat zimy. U dalšího druhu charakteristického pro Arktidu se vyvinula důmyslná strategie, jak si usnadnit lov v průběhu celého roku. U lišek polárních se obvyklé sněhobílé zbarvení srsti mění podle ročního období. Tento samec se narodil letos na jaře, ale už ho vyhnali z doupěte a musí si obstarávat potravu sám. Vysoko na těchto skalách hnízdí početná kolonie alkounů tlustozobých. Hladový lišák nedokáže takovému lákadlu odolat. Mláďata v těchto riskantně umístěných hnízdech jsou už dost velká a umějí létat. Lišákovi však nejde o ptáčata. Na skále by mohly ležet tisíce nevylíhlých vajec. Koviny jsou lahůdkou, pro kterou stojí za to riskovat nebezpečný výstup na kolm. Vejce alkounů bohatá na bílkoviny jsou lahůdkou, pro kterou stojí za to riskovat nebezpečný výstup na kolmou skalní stěnu. Touto roční dobou je už pozdě, aby se z vajec vylíhla mláďata. Dospělí alkouni však svá hnízda odhodlaně brání. Prohnaný lišák se nevzdává a snaží se přijít k hnízdu z druhé strany.
Ale obranný křik a silné zobáky alkounů ho i tentokrát odradili. Ještě o kousek výš však objevil opuštěné hnízdo. Další z ruských biotopů ale skýtá letní hody zcela jiných rozměrů. Toto je Kamčatka. Nedozírné izolované území divočiny s 29 činnými sopkami. A také s nejvyšší hustotou medvědů hnědých na celém světě. Teď je tu léto a stovky medvědů se shromáždily v blízkosti břehu kvůli páření a odchovu mláďat. Tři medvíďata této medvědice se narodila v brlohu loni v zimě a měla hmotnost pouhých několika set gramů. Ale díky matčině mléku rychle rostou. Dnes medvědice nechává své malé hladovce sát jen krátce. Pokud mají nabrat dost sil, aby přežili svou první zimu, musí je medvědice začít odstavovat a přeorientovat na lososy, kteří se tudy zakrátko, jako každý rok, pohrnou v milionech na svá trdliště. V těchto vodách se to brzy bude hemžit miliony lososů nerka, kteří se potáhnout vytřít do horních úseků jezerních přítoků. Příchod lososů znamená začátek jednoho z největších posvícení v přírodě. Medvědice každému medvíděti uloví rybu. Ačkoliv jeden hladový medvěd sežere denně i 40 lososů, početnost lososů patrně mnohem více ohrožuje nadměrný rybolov a zvyšující se teplota moře. Právě hojnost lososů láká medvědy ke břehům Kurilského jezera v takovém množství a umožňuje jim, aby se zde pářili a vychovávali svá mláďata. Někdy však život v tak těsné blízkosti jiných medvědů nese také svoje rizika. Letošní období říje už skončilo. Ale zdá se, že tento samec si stále ještě hledá partnerku. A když zachytil pach těchto dvou medvíďat, je to pro něj jasným znamením, že plodná medvědice nebude daleko. Medvěd je stále celkem daleko a dobře ví, že dokud medvědice své potomky kojí, pářit se nebude. Kdyby ale medvíďata zabil, mohl by tak získat šanci předat své geny dál. Medvědice bude medvíďata bránit do posledního dechu. Když ale objevila blížícího se samce, rozhodla se raději utéct, než bojovat a odvádí svá mláďata schovat se mezi stromy. Hraje nebezpečnou hru. Ale zdá se, že tato taktika zabrala. Samec to nakonec vzdává.
a medvědice může zamířit k jezeru za potravou. Tyto horké geotermální prameny se staly rájem ruských medvědů hnědých. Ale i nedotčenou krásu Kamčatky zastiňuje nejrozsáhlejší oblast Ruska. Sibiř, která zaujímá více než 3/4 celkové rozlohy tohoto státu, je nelítostnou, leč křehkou divočinou. Většinu z její plochy 13 milionů kilometrů čtverečních pokrývají jedny z nejvýznamnějších lesů naší planety. Emise oxidu uhličitého představují hlavní příčinu globálních klimatických změn a na Sibiři roste většina z 640 miliard ruských stromů, které pohlcují 0,5 miliardy tun oxidu uhličitého z atmosféry a které vytvářejí vhodné prostředí pro některé z nejhrozivějších a nejplašších predátorů Ruska. Mimo jiné pro největší druh sovy na světě. Puštík vousatý se vyskytuje v lesích celé severní polokoule a přizpůsobil se dokonce i krutým sibirským zimám. Díky mimořádně vyvinutému sluchu dokáže odhalit kořist ukrytou pod téměř metrovou vrstvou sněhu. V létě si však hledá kořist na loukách také pomocí vynikajícího binokulárního vidění. Lumík se odvážil vylézt ze svého úkrytu hledat si čerstvou trávu. Zpočátku je opatrný a zůstává v blízkosti své nory. Ale jeho sebedůvěra roste a troufá si postupně dál a dál. Puštík čeká asi 50 metrů odtud na příhodný okamžik. Konečně se lumík zatoulal dost daleko a puštík se vrhá za ním. Když lumíka rozdrtil svými drápy, jednoduše ho celého spolkne. Pak se vrátí na své místo ve větvích. Říjen v jednom z lesů mírného pásma, který patří mezi ty s nejvyšší biodiverzitou na světě. Jen 2 týdny v roce hýří jeho listy pestrou paletou zlatých a zelených odstínů. Toto území o rozloze přes 1,5 milionů kilometrů čtverečních, známé jako Amurská oblast, bylo pojmenováno po řece, která tvoří přirozenou hranici mezi Ruskem a Čínou. Když listí opadá, působí zdejší krajina jako bez života. V těchto lesích však nalezneme bezmála 3000 druhů rostlin. A také představují poslední výspu pro jeden z nejkritičtěji ohrožených poddruhů velkých koček na světě.
Zdejším lesům se přezdívá země Levharta. Levharti Madžuští byli kdysi rozšířeni po celé Asii. Dnes jich však podle odhadů zbývá ve volné přírodě méně než 40. Jen zahlédnout tohoto predátora je nesmírnou vzácností. Zbarvení srsti jim v podzimní krajině Amurské oblasti slouží jako dokonalá kamufláž a je jejich hlavní zbraní při lovu statné zvěře, která v těchto lesích žije. Nikdy si však nenechají ujít žádnou příležitost. Vzhledem k ani ne 15% lovecké úspěšnosti musí umět plánovat dopředu. Tento samec si schovává zbytky dřívějších úlovků na stromech nebo ve svém doupěti. Díky tomu může žrát bez spěchu. Současně však skrývá svou kořist před dalším predátorem. Ten je sice větší a hrozivější než levhart, ale téměř stejně ohrožený. Kromě levhartů obývají tyto lesy také tygři usurýští. Kvůli lovu a ztrátě habitatu jich v současnosti zbývá ve volné přírodě jen asi 500. A prakticky všichni žijí zde, na ruském Dálném východě. Jedná se o největší kočkovité šelmy na světě. Dosahují hmotnosti až přes 300 kilogramů. Tento samec je velmi teritoriální, jako všichni tygři. V období páření se však vzájemně vyhledávají. Samec nastavuje čumák proti větru. Zdá se, že něco zavětřil. Nedaleko, na opačné straně údolí, odpočívá u svého doupěte samice. Obešla své teritorium a označkovala ho tajnými vzkazy určenými případným samcům v okolí. Hormony v její moči oznamují, že je připravená se pářit. Jelikož těchto zvířat na naší planetě nezbývá mnoho, je důležité, aby tyto vzkazy nikdo nenarušil. Samec vzkazy dešifruje tak, že si nasaje pach do specializovaného Jakobsonova orgánu. Ten vyhodnotí, zda samice přijme jeho návrhy. První krok dělá samice tím, že rozšiřuje své vzkazy. I když samec zareaguje, bez námluv se to rozhodně neobejde. Samice se sice zřejmě nemůže dočkat, ale toto nebude známost na jednu noc. Když už se setkají, zůstanou spolu několik dní, které stráví vzájemným očicháváním, otíráním těl, navazováním intimního vztahu a mnoha pářeními. Jejich románek ale nemá dlouhého trvání. Po
Po krátkém zblížení samec okamžitě odchází hledat si další partnerku a v péči o své potomky už nebude hrát žádnou roli. Dnes to vypadá, že myslí na něco úplně jiného. Odvrací se od samice a vydává se za svou další velkou vášní – potravou. Slunce se kloní k západu a lesy a mořské oblasti, co nevidět, ožijí hladovými predátory schánějícími něco na zub. Nad lesy ruské amurské oblasti vyšel měsíc v úplňku. Drobný rejsec, který čekal na bezpečí tmy, vylézá ze své nory. Pro každého predátora je snadným terčem. Má však v záloze dvě tajné zbraně, kterými se odlišuje od ostatních drobných savců. Rejsec vodní, jak napovídá jeho název, se vyskytuje v blízkosti potoků a jezer po celém Rusku. Každou noc využívá svých vynikajících plaveckých schopností k obhlídce teritoria a vyhledávání potravy. Navzdory svému míru milovnému a roztomilému vzezření je to ve skutečnosti predátor, který hledá kořist. A když ji najde, použije svou druhou zbraň. Rejsec vodní má v dolní čelisti dvě jedové žlázy, které vylučují toxiny do slin. Na zemi existuje jen hrstka jedovatých savců a rejsec mezi ně patří. Díky kombinaci těchto dvou mimořádných schopností loví rejsec většinou pod vodou. Záběry silných zadních končetin se potápí za bezobratlými živočichy, drobnými rybami a dokonce i obojživelníky. Drobné vzduchové bubliny, zachycené v srsti, ho výborně nadnášejí. Současně mu však brání vydržet dlouho pod vodou. Proto se rejsec musí potápět mnohokrát a využívá každičké příležitosti, ať je jakkoliv nepatrná. Asi metr pod hladinou leze pod ně larva střechatky, těsně mimo rejscovo zorné pole. Ale ne na dlouho. Larvy jsou na rozdíl od ryb pomalé. A prohbitého rejsce tedy představují snadný terč. Rejsec svým jedem oběť ochromí, což mu umožní vyplavat s ní nad hladinu a v klidu ji pozřít na suché zemi. Bude jich muset sežrat mnohem víc, aby přibral na zimu, která se do amurské oblasti kvapem blíží. V Rusku ale zima přichází nejprve na arktické pobřeží. Obrovské kolonie mrožů atlantských prodlévaly poslední měsíce na nejsevernějších ruských ostrovech, kde se věnovali odchovu mláďat. Mroži tráví třetinu života natěsnaní jeden vedle druhého, aby jim nebyla zima. Ve zbývajícím čase hledají v moři různé mlže. Jenže když má někdo hmotnost 1,5 tuny, dostat se do vody vyžaduje špetku vynalézavosti.
Podařilo se. Kolonii mrožů vládne největší samec. Ten, který se honosí nejdelšími kly. A jeho mocný řev je slyšet téměř kilometr a půl daleko. Díky tomu může bez protestů zabírat nejlepší místečka. To však níže postaveným samcům nebrání, aby se vzájemně vyzývali na souboj. Tito dva se perou jen na oko. Ale vzhledem k obrovské síle při každém výpadu by svými kly mohly téměř kterékoliv jiné zvíře smrtelně zranit. Díky 25-centimetrové vrstvě tuku však mezi nimi nedochází ke krveprolití. Nakonec zasahuje alfa samec a uklidňuje situaci. Posílá oba na břeh, aby vychladli. V pravou chvíli. Zrovna se blíží letní sněhová bouřka. Krátká přeháňka dává mrožům pocítit blížící se příchod zimy, kdy se budou moct konečně vrátit do svého skutečného domova na arktickém mořském ledu. A nebudou muset čekat dlouho. Už za několik týdnů ovládne nelítostná zima celé území Ruska. Na ruském poloostrově Jamal začíná zima. Zdejší holá tundra je zamrzlá 8 měsíců v roce. Žijí zde však jedna z nejhoužebnatějších zvířat světa. Pustou krajinou poloostrova kráčí pár pižmoňů. Při bližším pohledu však spatříte i jejich mládě. Mláďata pižmoňů jsou v tomto neúprosném terénu nesmírně odolná a jsou schopná držet krok s dospělými už několik hodin po narození. Zpočátku se mláďata živí výhradně mateřským mlékem, ale už po několika týdnech se začínají sama pást, aby si vytvořila tukové zásoby na zimu. Je to nezbytné, jinak by v drsných podmínkách poloostrova Jamal dávno zahynula. Tato rodinka pižmoňů strávila léto na pastvě o samotě, ale teď dospělí vedou své mládě za početným stádem. A ukazuje se, že nejsou jedinými, kteří letos přivedli na svět potomka. Na zimu se pižmoni sdružují až do 60 hlavých stád, ve kterých společně brání nejmladší členy před vlky a dokonce i medvědy ledními. Největší nebezpečí zde však často představuje počasí. Když na konci listopadu zajde slunce, pižmoni ho znovu spatří až za 2 měsíce. Teplota na poloostrově začne postupně klesat na v průměru minus 20 stupňů Celsia. Ale jelikož v tundře nerostou stromy, může se vlivem větru pocitová teplota pohybovat kolem 45 stupňů pod nulou. Srst pižmoňů naštěstí tvoří 2 odlišné vrstvy, což jim umožňuje přestát drsné klimatické podmínky zdejšího regionu. Kromě toho mají široká okrouhlá kopyta jako stvořená k brodění se sněhem za potravou.
Tvar kopyt a krátké nohy je však zároveň omezují v tom, že si vyhrabou potravu jen tam, kde je sníh relativně měkký a nehluboký. Jelikož zimy bývají čím dál teplejší, sníh neustále taje a zamrzá a může se na něm vytvářet ledová krusta, která pižmoňům v podstatě znemožní přístup k potravě. Pod závějemi je potravy dost pro všechny, ale i když mají k dispozici plochu o rozloze téměř 130 000 km čtverečních, vypadá to, že u sousedů je tráva vždy zelenější a spory o pastviště bývají na denním pořádku. Pižmoni mají lebku místy až 10 cm tlustou a pro souboje jako stvořenou. V období páření přerůstají jejich střety v jedny z nejvelkolepějších duelů v přírodě. Tyto zdánlivě prudké nárazy však ku podivu nemají téměř žádný účinek. A navzdory neustálým rozmíškám mají pižmoni větší šanci přežít, jestliže se rozhodnou přečkat ruskou zimu ve stádě. Jak zima nastupuje po celé této zemi, zamrzá téměř každičký její kout. Zatímco arktické druhy se těmto extrémům přizpůsobily, všude jinde musí zvířata hledat způsoby, jak se z živly poprat. Některá se stěhují a jiná zalézají pod zem, kde nadcházející měsíce přečkají. Ať však využívají k přežití nedozírné zamrzlé divočině jakoukoliv strategii, všechna musí čekat na návrat slunce. Po měsících extrémních zimních teplot do Ruska konečně zavítalo jaro. A roční období se nejprve mění zde, v pouštích nedaleko Kaspického moře. Ovšem teprve v dubnu se oteplí natolik, aby ze své zimní skrýše vylezl jeden ze zdejších nejpozoruhodnějších obyvatel. Na první pohled je to jen docela obyčejný ještěr. Agamka písečná umí však několik tajných fíglů, jak v tomto aridním prostředí úspěšně žít. Denní teploty se zde často vyšplhají nad 30 stupňů Celsia. A tak se Agamka naučila stát na konečcích prstů, aby se dotýkala horkého písku co nejmenším povrchem těla. Stejně jako většina ještěrů potřebuje slunce k regulaci své tělesné teploty. Někdy je však pouštní vedro příliš i na Agamku. Aby se schovala před slunečními paprsky, zahrabává se vrtivými pohyby do písku. Během pár sekund téměř zmizí. Tímto se však nejen ochlazuje, ale také bravurně maskuje před predátory i kořistí. Tento samec má po několika měsících strávených pod zemí ukrutný hlad.
Když se nasytil, upoutalo jeho pozornost cosi jiného. Samice. V dubnu začíná agamkám období páření. Ve vzduchu je cítit jaro a brzy by se to tu mohlo pořádně rozproudit. Tento samec však není jediným v okolí. Pokud chce získat právo na páření, bude se muset utkat s tímto vyzývatelem. Bitky o samice bývají někdy krvavé. Agamky však znají méně násilný způsob, jak zastrašit konkurenci. Vyzývatel tasí svou nejpůsobivější tajnou zbraň. Předvádí své jasně zbarvené kožní záhyby. Druhý samec se nenechává odradit a máchne před vyzývatelem svým ocasem. Na znamení, že nehodlá ustoupit. Vyzývatel odpovídá. Nakonec to zabralo. Vyzývatel se vzdává a nechává druhé dvě agamky dokončit, co začaly. Plození dalších generací je však jen jednou z bitev, kterým všichni neobyčejní živočichové Ruska čelí. V boji o přežití objevil každý z jeho úžasných druhů unikátní způsob, jak zdolávat nástrahy zdejších extrémních a nepříznivých biotopů. Od největších po nejmenší, od nejrychlejších až po ty nejpomalejší. Tato úchvatná zvířata mají před sebou nejistou budoucnost. Prozatím však nadále nacházejí svůj domov v tomto divokém ráji.